слушаешь? Ну это видишь? Pojď, dobře. Chci jak svině. Pojď. Drž to. Pojď. Pojď. Jo, on to potřebuje. Dej mu tam přes držku. Ty ze předu, dělej. Dej mu. Dělej, Milane, vole. Namrdej to tam. Hoj! Daj hovno, to je nádhera. A jdem nahoru. Jdem nahoru, jo! Dělej, vole, to půjde! Pojď! Ho tam nakul, vole, na tej. Dělej, vole, to je ono, to je ono. A jedem. Do Luky, jo! Yeah!
Da bomo. Kvele. To ne bismo mohli udělat jednou. Hoď! Hoď! A dělej! Nasr se na to, hoď! Hoď! Se bojím po to řeknu. Má krátká přestávka na párek, jo? Hoď,
Dělej, pojď, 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 ještě pojď, dej tam, vole, pojď, jo, dej tam, vole, ty krávo, je tam, to je mladé, ano, pojď, to bych ti vydá na souhle s mluvím, zadarovatá série, pojď, ty vole, tak nic, pojď si k tomu mlíš, hezky, pojď, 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 hop, pojď, prchni to tam, pojď, pojď, dělej, pojď, pojď, jo, to je ono, ty vole, jak hovno, pojď, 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 dej tam, a tlačí tam tím hrudníkem, tak to je ono. Teď ti tady, vole, budík, ty vole, to jak má, vole, tak do, ty vole. Tohle fáš, vole. Pojď. Ach, jo, to ale fuck jiný, ty vole. Něco fajn, vole, vidíme šasere to tam. Nebo bouchni do toho pěstí a zlom to, vole. To umíš, vole, pojď ti, ne, vole.